Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase u dalšího dílu Magicraftu s Vendou. Čus. A minule jsme nemohli vlastně pokračovat v těch hunterech, protože ten náš watchmrda na ty upíry, tak už s náma nechtěl prostě cvičit. Jo. A jo, když tak tohle radši zavřu, Vendo. A našli jsme konečně vesnici, která je strašně daleko od toho našeho domu a tak. Ale konečně ji máme, jinak když slyšíte teďka v pozadí divný zvuky, tak je to takový hromotluk, vypadá trochu jak Hulk a má 3500 HPek a zkoušela jsem ho zabít, ale dostala jsem se jenom na 3-2, takže tak. Yeah. Jinak jsme tady vidím na ho. Poušti, nebo kousek od poušti vlastně hned přes okraj a jsou tady strašně, jo, a posílá si ještě takovýhle malý watchmrdy a jsou tady ty obří červy pouštní, takže tam se taky nejdem. Tak jo, Vedna by měl mít ty věci, viď? Jo, mám je u sebe. Pecka. Jenom přemýšlím, co tam všechno teda mám tady jako potřebujeme. Ještě potřebuje iron ingoty? Tady jsou tři. On potřebuje pět. Tak. Máš místo u sebe nebo ne? Mám místo u sebe. No tak si vem tohleto. Počkej, Matěj, tu knížku máš taky u sebe, ne ještě? Je, ahoj. Hele, pozor, zombík. Tak no, to je dobře, braň to tady, já jdu mezi tím pro ty iron ingoty, jo? Dobře. Protože to jsem teda nevěděl, že potřebuješ iron ingoty. No vidíš, já si tady hezky už trošku jsem kradla, jo, mám tady různý knížky a tak, ale už taky nemám moc místo, no, co si budem. Takže něco vyhodím. Hele, level up. Level up. Dobrý. Máš, jo? Mám level up a mám toho zase hrozně barevný. O, pecka, já chci taky... No, tak si máš tu knížku, ne? Tohle? Jo. Tak a na něj mám kliknout. A dej mu tam ještě ty ingoty, který máš vedle sebe, už je máš v sobě. Knížka? Ingoty. A ten, jo, tam se dává i iron. Hustý, teďka si připadám, jak kdybych sežrala nějaký houbičky. No. Je to hrozně barevný, furt je stále. Počkej, tohle ti vezmu, to jako už nechceš. Jo, nicméně, my to můžeme dokonce craftit i tady, my nemusíme nikam chodit, což je super. Já jsem si nějaký ty knížky a všechno takhle jsem jako vzal. No. Potřebujeme ještě Pure Blood Purity 1, což teda reálně nevím, jako kde máme sakra vzít. Já mám jenom Vampire Blood anebo Holy Water. Já nevím, jako kde máme sakra sebrat ten Pure Blood. No, to taky nevím. Ale u něj to taky nebylo. No jasný. Ještě ty zvuky jsou fakt už hrozné. Jo, je to pěkně nechutný. Nicméně můžeme se level upnout a můžeme si tam přidat něco. Já bych to viděl na to, že jeden si vezme jedno a druhý si vezme druhý. Co takhle, že kdyby si vzala basic alchemy a já si vezmu Hunter Weapon Table? A kde se může level upnout? Mně to nejde, ale... No jak normálně to tam dáváme přece. Jo, tady... Ne, mně to nejde. Když tam máš jeden skill point left nahoře. Ne, mám nula. Já už jsem to asi dala. A do čeho jsi to dala? Já nevím. No do něčeho jsi to musela dát. Ten basic alchemy máš otevřený? Ne. Tak to mám asi já. No, to jsi zdala. No, to je dobrý. Tak dobrý, tak já si vezmu ten hunter table. Dobře. My jsme jedeme teda domů, protože mi to fakt otravuje, jak to tady furt neustále řve. Omyl. Protože do momentu teď nepotřebujeme tam zatím jako bejt. Dobře. A můžeme si teda vycraftit nějaký ty zbraně, jestli chceš. Jo, jinak chceš říct, jak daleko je ta vesnice? No. 10 365 metrů. Ou. Takže 10 365 bloků od nás. Fů, no dobře. Dalo to zabrat, ale potkal jsem i dva draky. No, takže můžeme si vycraftit začátečnickou sekeru, jestli chceš. Takže na to potřebujeme 6 iron ingotů a 4 styky. Ok, já si tady všechno asi mám, jenom jo, mám všechno. Ale je to zvláštní, ať tady zkouším udělat tu sekeru a furt mi to nejde. To je nějaký divný, ne? Furt mi to tady píše, že jako něco, že tam jakože chybí, mě přijde. Mhm. Jo, lávu potřebujeme, máš lávu? No, jednu, tady. No, tak potřebujeme. Ten můj koš. Potřebuji lávu. Tak si vám. Na jednu sekeru. Já tady třídím teďka, počkej. Absolutně nevím, kam to mám dát, jo. Ale já si už to mám rozstředěný. Počkej, kouknu se tady do, jestli tady nemám, ne, tady vylávu nemám.
Ale musíš si udělat kyblík. No, já ti ho udělám. Kyblík a la... Já už mám. Dobře, tak i tak si vezmu kyblík ještě jeden. Jo. Yeah. Dobře. Co dál teda? Hele, lavu jsem tady dal do toho. No. Takže teďko tady teda udělám... Ježiš, to je roztomilý. No. Udělám právě tu jednu sekeru. Aha. A je to. Pecka. Vem si. Oh, hustý. A zároveň teda koukám, tu že... Tu jsem viděla někde v Česce. Jo? Tuhle sekeru už. Ale nebrala jsem jí. Ale už jsem jí viděla. Já už si ji neužiju udělat, protože už na to nemám tu lávu dostatek, no. Jaha, tak smůla. Já pak zkusím to, skočím někam dolů pro nějakou lávu. A kolik má vůbec damage? 6. 6? Tak to je docela málo, bych čekal víc. Mám lepší. Mám 9. Má ně ta moje diamantová, má víc než můj mečík, pan Špička. Dobře, jinak můžeme teda udělat ještě crossbow, jakoby kuši. Jo. A ta se, no, že taky potřebujeme lávu, no. O, na to asi každý, já nevím, já stejně moc jako asi nestřílím, takže asi to bys měl asi stejně ty. Au. 7 jsem ti dal. No víš, že přitom je napsáno 6. Zajímavý. No, nicméně, mohli bychom teda udělat nějaký ditotemy, co ty jo. Na tom? Konečně už. Protože já už jsem taky na to nějak prostě plus minus přišel, co vlastně máme reálně dělat, jak máme udělat ten čedarovej strom a takhle. Aha. Co si tak pamatuju, my jsme minule udělali... tady. My si musíme udělat chrastítko. Chrastítko. Jo, jako taková tak... No, já to prostě popsat. Přijma. Dobře, prostě ale... si uděláme chrastítko. No ale na to chrastítko potřebujeme mít ještě už toho buvola tady mít. Ty kráso, no. Máme mít buvola. My si budeme spavnovat buvola a budeme je muset tady mít a jako potom i zabíjet, aby jsme z nich získali nějaký určitý věci. Tak to abych udělala další ohradu. No, jako jo, to potom, protože nechcem ten rituál dělat znova, protože to je fakt potom fakt náročný. No. Nicméně, na to, aby jsme to teda udělali, tak no. Buffalo Dance Ceremony. Budeme muset dát nějaký ceremoniál pro ty buvoly, abychom je teda získali. Dobře. Ty Buffalo Dance se to přímo jmenuje. Okay. Je taky vtipný. Na to budeme potřebovat teda ten bubínek, ten už máme. Potom budeme potřebovat cinkátka. Cinkátka. Jmenuje se to Windchime. Ty mě by celkem zajímalo, kam čumíš, ty jo. V těch questů. Já koukám do knížky. No jasný, já taky, ale já nevím, kde to je. A to není v questu, to já koukám do toho totemiku. Jo, tak, dobře. Takže já to koukám. Jak se to kraftí? Všech se to dělá z toho čedaru, tak jak to mám sakra udělat? Co to je za kravinu? No, jo, tady je, hele, bufo. Aha. No, to ti asi neřeknu. Kde máme sakra tu totemic stuff? To jsem ti házel nebo jo, ne? Jo, to mám. Tak mi dej. Malky, dej mi. Jo, dám ti. Já jenom něco zkoušela. Tady to vyhodím. Ty zase nemáš místo. A stuff for your totemic needs. Cože? No já teďko vůbec nechápu, jak se to teda tím pádem zase dělá, protože něco potřebuješ na to druhý a to druhý potřebuješ na to první, chápu. No právě, WTF? Co to je lidi za kraviny tohleto? Já nevím, mně přijde, že to tam je strašně nepřesně napsaný. Jo. Tý questbooce. Jinak si maky můžeš udělat to TP teda. Mezi tím, než na to přijdu. To nemohu říct dřív, já potřebuju vlnu. Tak já jdu na... Díky dole. Můžeš si ji udělat. A vždyť, jo, ne, já si chci by to ostříhat. Bože. Tady byly někde ty stříhej. Vlny, teda ovce, ne vlny, ale ovce. Dobře. Dobře, já jdu najít. Mám TV. Super. A kam ho můžu dát? Úplně kamkoliv, je ti to jedno? Někam ho šoupni. Tak já ho dám tam. Jinak máš ten nožík, prosím tě. Mám ten nožík. Tak mi ho šoupni. A kde seš? No za tebou, tady. Ne. Děkuju, protože mám takový blbý den, že my momentálně musíme už mít kus toho totemu. Koukej. Máme základ pro totem. Koukej. Sakra. Makino. Já nevím, kde se až tamhle. Tady furt jsem. Jo. Jo.
Jo, ale už tam něco dál. Jo. Jasný. Vem si tu... Tak nic, to uděláme potom asi až, protože Makina nezačala dělat vůbec nic. No protože čumím a nevím, co mám dělat, já ne? Asi logicky. Vlastně musíme dělat to, no. Že jakmile vidíš tady takhle, jak ten, tam máš kolonku čas a kolonku hudba. No, to vím. Tak ten čas, po tu dobu, co ten čas tam plyne, tak musíme tu hudbu dodělat do konce. Dobře. Dřív, než to ten dojde ten čas, víš co. Aha. A tím, že klikám nebo takhle prostě bouchám, tak ti vidíš, že to tam jako by se toho dá víc. Takže uděláme jednoduše, ty si vem tu píšťalku a furt neustále klikej pravým a takhle, jo, potom, zatím to nedělej. Dobře. Nemusíš to ještě takhle tady spamovat, ale že koukám, jo, a pokud se to nepodaří, tak to takhle jako zmizne. Jasný. Já budu bouchat a zároveň i foukat do té flétny, no a pokud se nám to podaří, tak tady z nějakého saplingu, potřebuji sapling jednoduchý. Dobře. A máš ho? Jakej? Jakýkoliv. Ne. Tak musíme sem dát nějaký sapling a ten se nám předělá na to čedarový dřevo. Ježišimaria, škoda saplingů. Dole jich mám hodně, takže žádnej nic nekácej. Dobře, neboj. Připrav si jenom port na mě, nebo jakože mě na tebe, můžeš. No. A musím tam dát jenom jeden? Jo, tady to dej takhle vedle, třeba. To ne zas takhle, takhle no, třeba. A nemůžu jich tam dát víc? Ne, nech to tady zatím takhle, uvidíme jak to dopadne. Tak jo, jdem se do toho vrhnout, jdem na to. A teď, čekej, ještě ne. Vypínám si zvuk. Teď, pojď honem. Teď furt mačkám, furt. Rychle, musíme toho, to stíhat, no moc to nestíháme teda, ale dobrý, počkej. Tak ty jenom bouchej. No, ono to moc nejde jako furt jako bouchat do toho, víš, ono to nefunguje. Ježiši, to je drámo lidi. Budeme muset udělat asi více těch bubnů, protože to takhle nestíháme, ale možná to stihneme, počkej. Ne, ono se to zase to. Máme to? No. Ale neudělalo se to, tak WTF? Zase nám kecaj. Máme water bleeding ještě k tomu. To je super jako no. No to ještě můžeme zkusit ještě jedno a dát ten sapling blíž. Dobře. Dejte přímo vedle toho. Ježiši Maria, to nemáš místo, nemáš, mně je to jasný. Protože co asi neuklízíš? No, a mě vždycky nadáváš... Mám všechny věci, co potřebujem, no. Ne, ty mi vždycky nadáváš, že všechno mi to trvá, ale já si uklízím inventář. A ne, jdeme. Hrozný lidi. Proč? No, protože já mám spom vždycky čisto. A ne jako ty. Protože sice mi to díl trvá, ale mám uklizeno. Ale já většinou tahám všechny věci, co potřebujem. Ne, většinou jsou to zbytečné věci. Ne, většinou ano. Co potřebujem, no. Ale to je výjimečně. Schválně si má teďka do toho ty vrány. Prosím, už to dělej. Ne. Tak tím pádem fakt nevím. No tak abychom to teda stíhali, tak jsem tady teda udělal další bubny. Dobře. Takže jednoduše, já teďko dám pravý tlačítko a jdem na to, Maki, musíš klikat i na ty bubny, šup. No má stačí, když tak kolem toho budeš lítat jenom a držet to. Ne kolem mých, těch tvejch, co máš tam Joha, na straně. Aha, to si neřek. Máš to tam celou dobu. Mám to. Jak jsi to udělal? Nevím. Ok, ale tak aspoň to máme. To je ten cheddar. Aha. A když si teďko všim, že jak tomu to tam jde dolů, tak prostě musíme chvilku prostě počkat před tím, než my jsme šli jako do něčeho jiného, do nějakého dalšího rituálu, no, jednoduše. Mm-hmm. Takže to můžeme někam dát a někam rovnou tam k tomu hodit ty bone mealy, ať máme z toho rychle to dřevo. A máš bone mealy? No ne, já tam prostě jdu. Dobře, tak já ho přesunu, jo? Já můžu někam... ho zničit? Můžeš, no. A teďka by tady nebyl. No to by bylo vřetíš. Ne, mám ho. Nevíš, jak to bude vypadat? No, jako normální klasická smrk, jakoby, no. Ok, tak doufám, že tohle ti bude stačit. Jakoby vánoční strom. Ok, máš tady přechystaný, máš to hezky útorčky. Já jsem si zatím během toho, než Venda si tohle dělal, tak jsem si udělala tuhle tu naší nějakou magickou hůlku. Nevím, k čemu je, ale to nevadí, bylo to lehký na vytvoření. Hustý. To je taky vánoční stromeček, hezky vypadá. No, no, jsem říkal, že vánoční strom. Jo? Hustý.
Makina ses neposlouchala. Ne. Počkej, takže já vezmu to dřevo. Dobře. A vycraftíme teda tu... jakže se to jmenuje? Počkej, rozkopej to. Ještě tam je nahoře jedna, vezmeš to. Co jedna? Jo, tamhle? No. A pak mi ještě hoď, prosím, tu tvojí kraftící hůlku. Ať můžu kraftit. No, takže teda čedarový... Jo, a vezmi prosím tě ještě ty... Aha, už to není. A potřebuji ještě ty... Listy? Jo. Tak pozdě. Dobrý, ale máme těch... já se neukážu vyjádřit. Tohle tady máme habaděj, takže je to v pohodě, jako jo. Okej. Okay. Prej, vezmi to, tak už asi ne. Hele, tak uděláš je? Však ty stringy? Teda stringy, no. Víš, co myslím, do hajzlu? Nevím, co myslíš. Ty listy. A jak je mám udělat? Jak máš tady ten strom? Aha, to jsem nevěděla, že tady máš ten strom. Nevadí. A přemýšlím teda, jo, jak jsi to přesně dělá, zase tam ta věc. Windchime. Kolik jich potřebuješ? Hele, pro každýho 3. Si myslím, že ti to bude stačit. 32. No co, když už tak už a ne, že budu mít, nevím, po 3. To je pak co úplně zbytečný. Chápu. Tady uklidím nějaký věci, mám úplně zbytečný inventář opět. Oh, Torch Arrow, Jak ono se to zase kraftí, lidi, to je úplně šílený. Hele, já se neptej. Kůži, já jsem si říkal, proč tam nejde, to, proč to nejde. Potřebujeme kůži a máš jí? Ne. A. Tak já ti tam skočím. Nebo skočíš si tam? Já už tam jdu. Dobře. Si tam skoč. A pak přijdu oděn jako žena. Můžeš mi říct, proč mi tady chybí jeden log toho? Jungle? Jungle. Jo, to já jsem použil. Jo. Lidi, vidíte to, mi tady ničí přírodu. Aha. Tady se člověk o něco snaží a pak mu to hned zničej. Tohle se mi tady taky nelíbí. Cože? No ty se mi taky nelíbíš. Tak na to jsem se zvyknul už. Překážíš mi tady v mojí kráse přírody. Hele, šatičky jedny mám. Quest complete. A šatičky druhý mám. Šatičky? No, OK. Dej si to na sebe. Jako na zadek. To jsou kalhoty. No. Můžu to dát i na něco jiného? Nemůžu, ne. Sakra. A tím, že budeš potom shiftovat, tak budeš dělat jakoby v fulzovkách zvuk, jakože se to jsou jako rolničky na tobě. Jako, bude to dělat nějaký zvuk, ale teďko ne, až budem dělat rituál, víš. To mi akorát zatím teda dalo spíš, chcete zapnout to, funkci jedním prstem? Nespíš to dělat tolikrát. Je. Yeah. No. Okej, okay. Budeme to zkoušet ještě teď? Chceš? No já nevím, tak jako zkusit to můžeme, stejně se nám to nepovede. Dobře. Ne, že bych nám nevěřila, ale... ale nevěřila. No. Já ještě musím jenom pro ty stringy, jeden string potřebuji, abychom teda udělali nějaký rolničky. Okej. Okay. Právě, nebo rolničky, to je ten větrný rolničky, víš co myslím? Ne. Takový ta zvonkohra, nebo co to je? Jako co se ti dává třeba na terasu? Jo, tak prej to mám. A jinak z toho čedarového dřeva je hrozně hezký růžový dřevo. Aha. Koukej. No já vím, já jsem se koukala právě, tady když máte tohleto, tak jsem to právě hledala. I plaňky růžový právě jsou z toho hezký. Jo, ale nebudu ho... Hele, zvonko hra. Ježiši. Hele, nevím, jestli to bude hrát, když jo. Jako tady neto jako není vítr. Hele, ono to samo o sobě bude hrát. Věř mi. Já nedávím mi to, já to nechci, dáváš mi krát zase bordel. Ale jo, chceš to. No nechci, vem si to. Vem si to ty. Nechci to. Já taky ne. No tak smula, neberš mi dřevo růžový. No a vlastně teďko, co už teď tím přemýšlím, teďko, jak právě si vyvolat právě ty bůvoly. No. Na co na to přesně potřebujeme, kde mám tu knížku podělanou, tady.
ceremonie, Buffalo Dance. No to právě potřebujeme to sneak and hit to selector mode. Jasně, počkej, takže když já dám... No. Aha. Ne. Možná musím nejdřív takhle a takhle. Jo, Buffalo Dance, Maki, rychle musíme hrát. A co? Jakoliv? Cokoliv, cokoliv, prostě do všeho bouchej. Do všeho a mám dělat i shift, nebo ne? Jo, hraj taky a i shiftuj, cokoliv, prostě musíme to rychle udělat a on by se nám měl spavnout ten buvol. Tak se pak budeš chytat. Jako, ale nevím, no, moc to jako nestíháme, což je tady docela dost na prd, protože čuš na to. Jo, koukám. Ještě nějaký fakt jako už náročný. Teda je ne, to že hodně by to náročný, bylo předtím co si budem, když to potom jako nestíháme, tak nevím, no. Jo, počkej, já rozhodu, takhle stačí, když do toho jenom flákat a ono se to... No tak, jako, tak proč, vidíš, jak se to nechce dodělat? Proč jsme to neudělali? Takovej kousek a já nechápu, co nám k tomu jako schází. Možná si ještě uděláme jednu flétnu, že si mezi nima můžeme přehazovat a ono to třeba bude fungovat. Možná bych třeba tohle to dala blíž. Ne, to nevadí, to já jsem do toho taky bouchal a nic, jako dělalo to něco, no, takže... Mhm, dobře. Takhle a můžeme to teda zkusit, takže jestli to fungovat Ježišmarja. Už nebude, tak už fakt nevím. Mezi těma flétnama teda potom zkus teda nějak přehazit. Já to přehazu, nebo snažím se aspoň, vždycky tam něco poklikám. A ono to zahraje, jo? Chápu, jo. Já připadám si, jak kdybych byla... Koukej, takhle hraju, koukej. Na to. Jo, aha, zajímavý. Někdy, že to je taky divný teda, ale... Aha, už to skoro je! Dělej, dělej, dělej! A buvol žádnej. Ale no právě, že mě jako divný, že se nic nestalo, víš? I minule nám jako se nic nestalo a pak najednou po pátý pokus najednou se to stalo. Je to divný, prostě já to nechápu už. No, nevím, no. Jo. Ale to si necháme až na příští díl. Uvidíme teda, jestli se nám to povede příště, necháme si to hezky. A jinak mám krásný, fešný to kimono, nebo co to je. Takže lidi, vidíme se v dalšího videíka, takže se mějte krásně a čus. Já už vím proč. Sakra. No, povídej. Musíme mít tady krávu. Mně to bylo jasný, že musíme změnit krávu. Ale to uděláme fakt příště. Dobře, krávy tady máš dost, takže dobře, příště si přivedeme na pomoc krávu, která uteče. Takže se mějte krásně a čus. Čus.